týden jsme byli na táboře. Tábor byl o tetřívkovi. Minulý víkend jsme byli na táboře, kde jsme se zabývali tetřívkem obecným. Hodně jsme se toho o něm dozvěděli, tak bychom vám to chtěli předat. Tetřívek je takový malý hrabavý pták, který žije tady u nás v České republice, ale převážně potom v Rusku a Skandinávii. A jelikož ho tady v České republice je asi jenom 70 samečků, tak je velmi ohrožený. Tetřívek obecně žije spíše v bezlesí, což jsou třeba tundry nebo louky. Taky vyhledává různý nižší stromy, na kterých se rozhlíží a taky rád spí. Sameček je zbarvený do fialovo, modrá až černá. Má červenou, jak se tomu říká, ochalku. No není to ochalka. On to říká, že je složitý ten název. A má červenou hlavičku. Samička je spíš hnědá s různými hnědými, světle hnědými skvrnkami, aby splývala a nebyla tak nápadná. V zimě se zahrabává pod sníh, aby neumrzl. Tvoří si tam takovou ložnici. A živí se jenom jehličí. V létě se potom živí borůvkama a různýma bobulema a na jaře to kají. Spočívá to v tom, že vlastně tetřívci mezi sebou bojují a ten, kdo vyhraje, se potom spáří s nejvíce samičkami. Bojují. Oni spíš zpívají a tancujou. Počkej. Ten tetřev už je to, má ultrazvukový signál, no. Takže toto a ten druhý dělá to samý akorát potuší. Aha. Myslíš? Teda na nás. Teda jako... Ne, tak aby v těch frekvencích, no, abychom to myslíšeli. Tohle byla nějaká teorie o tetřívkovi obecně. A teď vám řeknu, proč je vlastně ohrožený. Jeho přirozený nepřítel je liška, ale taky ho poměrně hodně ohrožují lidé. A proč ho ohrožují lidé? Protože jsou hluční a chodí mimo vyznačené trasy. Doufám, že to neděláš. Taky doufám. Protože můžete různě po krkonoších vidět takovýhle značky, teda tohle je malá značka, ale jinak je to větší značka. A nebo ještě takový podobný, kde je napsáno tetřívková ložnice. A to znamená, že tam ten tetřívek žije a v zimě tam spí a má tam tu svoji ložnici pod tím sněhem. A jelikož lidé nejsou moc ohleduplní a chodí tam, tak ten tetřívek se může vylekat. A musí vylézt na povrch ze své ložnice, nazbírat si jehličí a tomu se bere spoustu energie. A když se tohle stane třeba 3x, 4x denně, tak potom může jít třeba zemřít. Každý zásah do přírody, jako právě třeba vyhynutí druhu, je velmi špatný. Proto vás jménem tetřívku žádáme. Nechoďte mimo vyznačené trasy, ani když sportujete, a nebuďte hluční. Ať nám tu tetřívek vydrží co nejdéle. Samička je spíš hnědá, se světlými pruhy, aby splývala. Pruhy, a... to není zebra, jo. Skvrnkami. Ano. Chci tokat se mnou? Nechci. Oni se netokají. Oni tokají. To je jedno. Není. Vidíš, to je velká. Tok.